Hej Pokémon! Hej! Já to o, tolik balíčků. To mi ještě nikdo nedal. Gumičky. Podívej. Jo. O, tu máš Pokéo. Hej, dělalobu. No. Hej, oni máš dva pokémony. Já ti to neberu, já ti to jenom dávám, aby ti to nespadlo tady. Ty. Jak si to rozbalí, sakra? No to vem. No jak, tak mi to udělej, prosím. Díky, já jsem...